Na Šnekovi se to zlomí. Přesně tak, do fíku. Ty mi rozumíš, to je přesně to, co potřebuju teď. No. Jeho máme Šneka, jo. Šneka od pana Jacka. Šnekovi to zlomí. Jo, tam už je 26 lidí, jo. Tak to bude pěkná porovnávačka. Jo, to má tady na 4 legy, OK. No, to jsou jenom 10 RZ, to by mělo být hned. Když zase s favoritem, no, ale nevadí. Bylo to heslo. No, dobrý. Sweet lamp hnedka na začátek, jo. Jo, už mám, super, jsem tam. Celý Snowlek SR, jo. Počkej, a Snowlek je který? Třetí. Okay. Jo, takže my ty máme jako tři různý povrchy ještě. Gravel, Tarmac, Snow. Tak hlavně, aby tady nebyly nějaký jako chytáky jako v tom Ursku s těma pneumatikama. Tady má favorit. První je co? Gravel. Gravel. Je to nějaký od... Počkejte, od toho Kuby tady. To vyzkoušáme. Teďka se to protrhne. Jako všechna smůla, kterou jsem si nazbíral, zůstane za mnou. A teď se to protrhne konečně. Protože se posadím do favorita. Mám jího českýho auta. Tak jenom si tady upravím ten pohled. Jo, Pepo, jedu Šneka. Já se nevím. Tak. Šnekrylí pro vítězství. Tři, dva, jedna, jeď, 70. Díra, horizont, drž se uprostřed, 250. Dlouhá, pravá dva, utáhne, 50. Krátká, pravá 3, vjeté koleje, 180. Kope, 40. Dlouhá, levá 1. Kope, 60. Ale kope slušně. Krátká, levá 5, 140. Skok, 200.
brzda, horizont, 50, pravá 3, dlouhá, otevírá, 70, brzda, levá 3, hodně dlouhá, levá 3, konec utáhne, 70, kope do kola, pravá 2, řízní, 80, skok, pravá 6, dlouhá, utáhne 4, vyjeté koleje, 200, brzda, přes horizont, dolík, kope, krátká, pravá 4, 60, krátká, levá 4, zúží, kope, 60, levá 4, řízní, 60, brzda, já ten setup nebyl vrata, úplně na gravel. Lidu vracáče. Dlouhá, pravá, žádný bláznění. Utáhne, kope, 180. Kope, 100. Krátká, levá 5, 140. Pravá 4, 60. Poloviční, pravá 3, utáhne, klouže, 100. Nemám žehličku, nemám Valda žehlička na favorita. Ten je na Subaru jenom. Horizont, drž se vlevo, poloviční, pravá 4, bacha, těžká, díra, 70, levá 6, 200, brzda, skok, možná, brzdí levou, 100, pravá 2, dlouhá, dokola, 70, levá 6, kope, 100, levá 3, zúží, pravá 5, 50, pravá 6, brzda, kope, levý vracák, 200, horizont, lehká, pravá 4, řízní, 300, kope, 150, kope, brzda, krátká, pravá 3, neřeš, přes horizont, brzda, 40, pravý vracák, levá 2, dlouhá, otevře, utáhne, skok do cíle. Hop. Cíl, dáme to ještě jednou. Ale o 2 desetinky před Jackem. Paráda, paráda. Tak to bude hezký souboj třeba. No, fakt vytají. Necelý 3 desetiny. Kde pak je Radstar? Tady je Radstar. Je to o kolik? O 2,5 vteřiny. To je taky těsný, to je taky těsný. No, na začátek dobrý. No jo, to je tarmak, no, já jsem blbec. Já si dám tarmak prostě na ten gravel, no. Nevadí, no, teď už se s tím musím nějak vypořádat. Na další tak jsem připravený, no, nemusím nic měnit. 2, 1, jeď. Levá 5, pravá 3, krátká, řízní, levá 1, 60. Levá 3, řízní, pravá 4. Kope, levá 5, neřeš.
pravá 3, zúží, levá 5. Pravá 2, zúží, 80. Pravá 5, konec utáhne, zúží, levá 4, přes horizont, levá 5, řízni, utáhne, už myslel, že zúží. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3. Levá 3, řízni. Bacha, bacha, pravá 4. Pravá 2, 70. Brod, pravá 5, rovně. Levá 5. Pravá 5, dlouhá. Levá 6, klikaté. Levá 5, utáhne, pravá 5. Levá 5, do, přes horizont, bacha, bacha, pravá 4, utáhne, levá 3, dlouhá, hodně utáhne, pravá 4, neřeš. Levá 5, levá 6, 70. Levá 3, řízni. Pravá 3, poloviční. Levá 3, utáhne, 70. Pravá 5, 70. Přes horizont, pravá 5, utáhne, brzda, 80. Levá 2, 80. Levá 5. Levá 2, 70. Pravá 5, kope, drž se vlevo, pravá 3, 100. Skok, levá 5, 80. Velké hrboli, brzdí levou, pravá 3, utáhne. Levá 6, řízni, pravá 3, zúží, levá 4, poloviční, 60. Pravá 4, levá 4, do, přes horizont, 40, váže přes horizont, pravá 5. Brzda, drž se uprostřed, do, přes horizont, levá 5, pravá 2, utáhne, klikaté, přes horizont, 100. Klikaté. Tak to byla klika. Přes horizont, 100. Já nemám převodovku. Levá 5, řízni. Pravá 3, utáhne, zúží. Ale jedu, levá 4, ale jedu, pořád drž, jedu. Pravá 2, 80. Převodovka, jak jsme si ukázali v tom úzku, není úplně pravá 4, to nejdůležitější. Utáhne, dá se bez toho žít. Levá 4, řízni, 60. Most, kope, pravá 3, levá 5, 60. Levá 4, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, zúží, levá 4, pravá 4, do, přes horizont, levá 5, most, brzda, 60, levá 2, levá 4, řízni, menší výlet. Je stejně jenom jako výletní rally. Velký skok, pravá 3, neřeš, levá 3, dlouhá. Pravá 5, kope, přes horizont, pravá 4, utáhne, levá 3, do, díra. Levá 2, utáhne, neřeš, pravá 4. Levá 3, utáhne, 70. Pravá 4, řízni, levá 3, utáhne. Pravá 3, zúží, levá 4. Pravá 2, utáhne. Cíl. Pojďka v háji, no. Co se dá dělat? Na tom má Jack nějaký servis.
třetí od konce, no. Ten si trošku pohoršil. 5 minut, no, to nevím. Ale jo, hele, spojku to opravdu. No, penalizace 30 sekund, aha. Tak to nevím, jestli za to stálo teď. Asi jo, těch 30 sekund bych tam bez toho stejně ztratil. Jo, já jsem neopravil sladič. Levá 4, do pravá 4, 50, pravá 5, utáhne 3, levá 4, do pravá 4, pravá 4, zůží, nebude dobrý, no. To nebude dobrý. Levá 5, 80, krátká, levá 4, pravá 4, to tady, takže jako novej. Pravá 3, no, do pohodu. Levá 4, 70, minus jeden fotograf. Pravá 3, levá 4, 140, levý vracák, 60, pravý vracák, 70, pravý vracák, řízni, levá 4, pravá 4, pravá 3, do, levá 4, 60, levá 5, pravá 5, zúží, do, levá 4, 80, krátká, levá 4, pravá 4, levá 4, 70, pravá 3, zúží, levá 4, levý vracák, 60. Krátká, pravá 3, 70. Skok. Pravá 6, 100. Opatrně, skok, drž se vpravo, 70. Pravá 5, 70. Krátká, levá 5, do, levá 3, 60, levá 1, 100. Pravá 4, pravá 3, pravá 4, utáhne, 70, horizont, 60, levá 4, pravá 3, pravá 5, utáhne, levá 6, bacha, 80, levý vracák, 80, levá 6, 80, levá 6, pravá 4, 100. Skok, možná, 70, levá 6, 100. Bacha. Pravá 2. Krátká, levá 6, 80. Levá 3, do, pravá 2, do kola. Levý vracák. Pravá 1, 100. Levá 4, do, pravá 4. Pravá 4, utáhne, do, levá 4, do, pravá 4, 70. Pravá 4, utáhne, levá 4, pravá 4, otevírá, pravá 3, do, levá 4, 80,
krátká, levá 5, pravá 5, utáhne, pravá 4, zúží, levá 5, stop. Pravá 4, zúží, jo, levá 5, 80. Krátká, levá 5, jo, pravá 4, 50. Opatrně, pravá 4, most, jo, levá 4. Krátká, pravá 4, jo, levá 3, pravá 5, most, jo, pravá 5. Dneska jsme Pepo nějaký všichni zběhli asi. 70. Já jsem taky nějaký zběhlý, nic mi nejde. Pravá 4, všechno zahodím někam 4, do škarpy a do stromů. Krátká, levá 5, jo, pravá 5, most, setup si dám špatnej. Levá 4, 80. Odstoupím, když chci dát pomoc diváku. Pravá 6. Asi špatná karma dneska nějaká. Za cílem, dobrý. A jsem předposlední. Jo, je přesně jak píše Radstar. Někdy se prostě naťukne nějaký téma, že se třeba napojí víc, že? Ale spousta lidí třeba jenom kouká, má to někde jako kulisu, prostě poslouchá. Já taky někdy třeba to, někdy mám prostě období, že prostě mám reagující období a pak mám období, že jenom prostě jdu, kouknu se, ale nemám prostě potřebu třeba psát nebo u toho dělám něco jiného, mám to puštěný přesně jako kulisu někde za sebou. Takže tak. Fíku, já se modlím do poslední chvíle, že to naskočí. Já si to nepřipouštím, že by to bylo KO, jako by, když prostě já věřím do poslední chvíle, dokud prostě není hotovo, jako jo. Ale tam jak jsem dal prostě to odstoupení třeba v tom fast food cupu, tak to bylo prostě úplně, já nevím. Můj mozek prostě zrovna nefungoval vůbec v tu chvíli. Tak a teď si dám už jako nastavení na ten asfalt, jo. Tady to poprčí teď. Úplně nový favorit. Pečlivě sleduju, kde máte ty zkratky, no. Tak to nevím, jestli u mě je úplně jako nejlepší místo. Já mám ty zkratky jako dost často třeba lesem a podobně. Northumbria, co to je? Vypadá něco podobného jak Lochart. Pojďme na ní. Tady je to dobrý, tady je dobrá viditelnost. Jedna, jeď. Rovně, 300. Přes horizont, 160. Pravá 3. Levá 3, poloviční. Pravá 2. Levá 3, utáhne, poloviční. Pravá 2, poloviční, dokola, 100. Levá 3, utáhne. Levá 3. Pravá 2, hodně utáhne, poloviční. Levá 3, utáhne, poloviční. Pravá 3, řízni.
levá 4, dlouhá, hodně utáhne, pravá 4, dlouhá, 60. Levá 4, utáhne, pravá 4, poloviční, pravá 5, dlouhá, drž se uprostřed, levá 3, nezeš, poloviční, pravá 3, levá 6, 50, pravá 2, pravá 2, nezeš, levá 5, levá 3, levá 4, pravá 2, nezeš, pravá 3, řízni, klikaté, stop, levá 3, rozšíří, poloviční, pravá 4, dlouhá, horizont, levá 2, nezeš, dokola, pravá 3, rovně, 600. Tak co? Tu má maximálku favorit. Opatrně. Pravý vracák, rozšíří. Levá 3, řízni, pravá 3, levá 4, na, most, pravá 2, levá 3, dlouhá, utáhne, otevře, klikaté, 80, pravá 2, nezeš, levá 2, nezeš, pravá 4, levá 2, pravá 2, hodně utáhne, levá 2, most, levá 3, utáhne, pravá 2, nezeš, pravá 3, rozšíří, 30, most, levá 3, utáhne, pravá 2, utáhne, levá 4, levá 3, pravá 2, nezeš, levá 5, na, most, klouže, levá 2, 80, pravá 4, utáhne 1, dlouhá, levá 6, levá 4, 140, pravá mírná, levá mírná, levá 5, dlouhá, pravá 3, nezeš, pravá 2, pravá 1, nezeš, levá 4, levá 3, pravá 5, levá 3, dlouhá, 70, pravá 2, poloviční, levá 4, dlouhá, levá 5, na, most, brzdí levou, levá 4, utáhne 2, pravá 4. Ono to tam tak skočí zatím. Si jáš prdel. Končím dneska normálně, končím kariéru. Pravá 2, utáhne, klikaté, stop. Levá 5, klikaté, 70. Pravá mírná, levá 6. Pravá 3, poloviční, most, levá 3, stop. Pravá 5, dlouhá. Levá 5, levá 2, řízni, pravá 2, hodně utáhne, poloviční, levá 5, dlouhá,
levá 2, utáhne, pravá 4. Já taky čekal, že se vyhrabe, no. Ale bohužel. Pravá 5, levá 3, levá 2. Je tam nějaký strom schovaný. Poloviční. To nesnáším, když se tam seknu někde v tom stromečku. Pojď, fáčko, pojď! Ráda. Levá 4, řízni, 60. Levá 2, řízni, pravá 1, poloviční, 80. No, ta asfaltu to asi taky nevytrhnu, no. Budeme si muset asi počkat na ten sníh. Tam, pravá jedna, utáhne. Tam to půjde. Já věřím, že na sněhu to půjde. Levá 2, utáhne. Jo, háje. A zrovna to bylo takový docela hezky. Klikaté. Hezky jako to rozjetý, tohle sto i jsem tam levá stahoval tři, tu první část. 50, pravá 4, dlouhá. Hele, to je nějaký setup od Jonase Lona, nebo takovýho, co dával to... O to, ježiš, kdo to dával do toho, do setupu? Jo, ten Jakub Šerý. Dával do setupu. Myslím teda. Karkulka s košíčkem. No ty brdě, já jsem poslední, no. To ne. Dneska je fakt nějaký špatný den. Jako nejsem žádný alien. Abych to tady drtil, ale dojíždět posledního taky úplně jako. Tři, ono. Dva, jedna, jeď. Pravá mírná, 80. Levá 6, 40. Pravá 6, do, přes horizont, levá mírná, opatrně, přes horizont, pravá 5, 40, pravá 6, 50. Levá 6, 40, most, kope, 80, levá 6, 80, pravá 6, 50, pravá 6, utáhne, pravá 5, 40, levá 6, hodně utáhne, levá 5, 60, pravá 6, 50, levá 4, pravá 5, 100, opatrně, přes horizont, 120, drž se uprostřed, 30, pravá mírná, 70, pravá 5, dlouhá, 40, most, 30, pravá 6, 60, levá 6, neřeš, 80, pravá 6, hodně utáhne, 60, levá 6, 40, přes horizont, 30, pravá 6, 30, levá 6, 120, levá mírná, utáhne, 160, opatrně, 100, drž se uprostřed, přes horizont, 80, pravá mírná, 100, pravá 5, řízni, 100, přes horizont, 50, pravá 6, kope, levá mírná, přes horizont, 40, most, pravá 4, 40, levá 2, neřeš, 50, skákaný, ale hrozně. Levá mírná, dlouhá, 50. Přes horizont, 140. Pravá 4, 50. Tyva, zase kokaj na perníček. Levá 4, utáhne, 50. Levá mírná, 80. Pravá mírná, 60. Most, 30. Pravá 6, 40. Levá 6, 200.
přes horizont, pravá 5, 60, pravá 4, 30. Ale ty jeho pětky jsou hodně jako, hodně hraniční. Levá 2, 30, brod. Pravá 4, levá 3, 50. Levá 6, dlouhá, 100. Není to moc jihličká, no, není. 80. Levá mírná, 120. Levá mírná. Za cílem, dobrý. No, 16. nakonec, no, vypadalo to o trochu líp teda, no. A neviditelná zeď. Ale nevadí. Tohle už se dá brát jako nějaký výsledek, aspoň trošku. Místo ze 25, no, dejme tomu. Tak, celkově třetí od konce hezky. Držíme se tady s kokainem, to je paráda. Hrníček a kokain, no, nerozlučná dvojka, to vypadá tady normálně, to myšli. A Standa vede, výborně. Má kolik minutku, no? Proženem, to bude. Jardon Hez. Jo, teď ještě jedna asfaltovka, jo. Pak sníh. Na sněhu musím zaperlit, tam to jinak nejde. Na PS půjde hodně dohnat, tam to hromada lidí zakufrovala, no jako při mým dnešním štěstí to tam zakufruju taky, ale víš jak. Tři, dva, jedna, jeď. Levá 5, dlouhá, pravá 6, 60, levá 5, 80, levá 3, zúží, do, pravá 3, poloviční, levá 4, hodně dlouhá. Konec utáhne. Pravá 5, utáhne. Pravá 6, do, přes horizont, 80, brzda. Levá 2, 50, pravá 6, do, přes horizont. Pravá 4, dlouhá, 100. Krátká, pravá 6, 50, levá 6, do, přes horizont, do, dolík, do, levá 5, utáhne, pravá 4, zúží, do, krátká, levá 4, 50, pravá 4, do, tady máme vlastně taky budovanou power stage, že jo? Levá 5, do, přes horizont, 200, krátká, levá 4, zúží, do, pravá 4, neřeš, přes horizont, levá 5, 70, pravá 5, dlouhá, utáhne, váže přes horizont, 60, pravá 3, 120, pravá 6, levá 4, zúží, 120, opatrně, levá 5, dlouhá, utáhne 3, zúží, do, pravá 2, řízni, levá 2, dokola, 200, skok 180,
2. Levá 6. Pravá 4. Dlouhá do přes horizont. Konec utáhne. 50. Přes horizont. Levá 4. Vyjeté koleje. Opatrně. Levá 5. Dlouhá 40. Přes horizont. 120. Pravá 2. 50. Levá 5. Pravá 6, 140. Pravá 6, do přes horizont, 140. Ty vole, to skáče. Levá 4, do přes horizont, 60. Pravá 6, krátká. Levá 3, řízní. Pravá 3, dlouhá, do přes horizont, 200. Levá 5, utáhne, hodně dlouhá, potom neřeš. Váže přes horizont, levá 5, dlouhá, utáhne, přes horizont, 40. Bacha, bacha, do, přes horizont, 140. Pravá 2, 140. Kope. Pravá 6, dlouhá. Utáhne, do, přes horizont, 60, horizont, levá 4, 100, přes horizont, pravá 3, dlouhá, utáhne, levá 3, 70, levá 4, poloviční, do, přes horizont, 80, brod, pravá 2, přes horizont, cíl. Dáme to ještě jednou. 11. Tohle bylo docela zajímavý, takový flat out trošku. To tam někde podrželi pěkně. Je zajímavý, a většinou na takovýhlech RZ-ách většinou moc to, no mi to moc nejde, spíš se rozbiju někde. A Balda tady. Zajel do křoví a konec, no vida. Jsou věci. Jo, přesně tak do fíku, tady mít pěkný setup a zná to, no. Já si jí moc nevybavuju, ani nevím, jestli jsem jí někdy jel, nebo jsem jí jel tak jako třeba jednou, nebo tak něco. Ale tuhle tu si párkrát projet, tak ten čas by šel určitě stlačit ještě o dost. Jako. Ale moc mi to nepomohlo v tom konečném pořadí zatím. Ale něco jsem tady, hele, 5 vteřin mi tady na Stanleyho chybí. To je hratelný. On tam někdo postrácí ještě. Teď hlavně dát si sněhovej setup. A na sněhu to musím to dohnat na sněhu. Jeď. Pravá 5, 50. Přes horizont, 40. Levá 2, utáhne, 30. Brod, 100. Pravá 4, poloviční, 70. Pravá 3, hodně utáhne, poloviční. Levá 3, dlouhá, hodně utáhne, neřeš. Přes horizont 70. Pravá 5 80. Díra.
levá 5, dlouhá, do, přes horizont, 140, kope, 80, levá 2, 250. Tohle mě vždycky dostává, je tam, on mi zahlásí třeba levá 2, a já v tu chvíli vyskočím do vzduchu, takže ten moment, když si jako plánuju, pravá začnu pět, brzdit, dlouhá, dělík, tak jsem ve vzduchu. Pravá 5, do, přes horizont, hodně dlouhá, 70. Díra. Levá 3, dlouhá, konec utáhne, neřeš. Pravá 3, řízni, 60. Levá 6, váže přes horizont, pravá 4, 120. Levá 6, do, přes horizont, 60, díra, drž se vpravo, do, přes horizont, do, levá 4, brzda, 40, pravá 5, 40, levá 2, utáhne, 100. Pravá mírná, 40, pravá 5, opatrně, vyjeté koleje, pravá 4, utáhne, přes horizont, 50, levá 4, dlouhá, utáhne. Já se těším, až bude ve Štekově maluch. Stop. To bude sranda. Pravá 5, 50, pravá 2, řízni, 180. Skok, 250. Pravá 2, řízni, 50. Levá 2, řízni, pravá 4, řízni, pravá 5, 50. Velké hrboly, opatrně, 100, drž se vlevo. Pravá 4, řízni, 40. Levá 6, řízni, drž se vpravo, 100. Levá 3, řízni, opatrně, 60, levá 5, hodně dlouhá, 40. Pravá 5, utáhne, 30, brzdí levou, přes horizont, do, levá 3, zúží, uvnitř pozor, do, pravá 3, 250. Pravá 5, do, dolík, 30, levá 4, do, přes horizont, ale ten Fiat je třeba pět, to, 50, ten jsem měl nějaký ten kopav, nebo něco takovýho. A ze začátku jako to bylo jako docela těžký, ale jak jsem si na to auto zvyknul, levá tak se mi hrozně líbilo. Do, levá 4, dlouhá, utáhne, bacha bacha, brzda, 40, pravá 2, 60, opatrně, 30, levá mírná. Ne. Jsem tak pěkně rozjetý a musím to opatrně, podchybovat 30, někde prostě. Levá mírná, přes horizont. Levá 4, dlouhá, 50. Pravá 4, neřeš, hodně dlouhá. Jo, já jsem asi ten kopav jednou jel asi s tebou nějak. Na stejno. Pravá 3, poloviční, 100. Pravá 4, 40, levá 5. To bude zase nějaký 16, 18 nebo tak něco, no, říkám. Mohlo to být klidně kolem desítky. Nevadí, no, nevadí, nedá se svítit. A zase ta jedna chybička se tam našla prostě. No, tady jsem klidně mohl být kolem Matize třeba. Jack avizoval, že další bude Fiat. Ale který Fiat, ha? Fiat Abarth nebo polský Fiat? Nebo nějaký jiný? Třeba Punto? Ale asi není žádný starý Punto, jenom nový.
tři, jedna, jeď. Levá čtyři, do, pravá čtyři, 50, pravá pět, utáhne tři, levá čtyři, do, pravá čtyři, zúží, levá pět, 80, krátká, levá čtyři, pravá čtyři, pravá tři, do, levá čtyři, 70, pravá tři, levá čtyři, 140, levý vracák, 60, pravý vracák, 70, pravý vracák, řízni, levá čtyři, pravá čtyři, pravá tři, do, levá čtyři, 60, levá pět, pravá pět, zúží, do, levá čtyři, 80, krátká, levá čtyři, pravá čtyři, levá čtyři, 70, pravá tři, zúží, levá čtyři, levý vracák, 60, krátká, pravá tři, 70, skok, pravá šest, 100, opatrně, skok, drž se vpravo, 70, pravá pět, 70, krátká, levá pět, do, levá tři, 60, levá jedna, 100, pravá čtyři, pravá tři, pravá čtyři, utáhne, 70, horizont, 60, levá čtyři, pravá tři, pravá pět, utáhne, levá šest, bacha, 80, levý vracák, 80, Neumírej. Pojď, to dáš. 6, 80. Fotograf minus zase, ten je úplně hloupej tenhle ten. Ten nikdy neuhne. 4, 100. Skok, možná, 70. Levá 6, 100. Bacha. Pravá 2. Krátká, levá 6, 80. Levá tři, do, pravá dva, do kola. Levý vracák. Pravá jedna, 100. Levá čtyři, do, pravá čtyři. Pravá čtyři, utáhne, do, levá čtyři, do, pravá čtyři, 70. Pravá čtyři, utáhne, levá čtyři, pravá čtyři, otevírá. Ten kokain mi ale nedá pokoj, hele. Pravá tři, do, levá čtyři, 80. Krátká, levá pět, pravá pět, utáhne, pravá čtyři, zúží, levá pět, 100. Pravá čtyři, zúží, do, levá pět, 80. Krátká, levá pět, do, pravá čtyři, 50. Ne, on zůstane na střeše. Ne. Zase to mám pěkně rozjetý k nějakýmu 12. místu. Opatrně, pravá čtyři, most, do, levá čtyři. A podělám to kilák před koncem. Pravá čtyři, do, levá tři. Pravá pět, most, do, pravá pět. Levá čtyři, 70.
pravá 4, levá 4, 80. Krátká, levá 5, do pravá 5, most, do pravá 3, levá 4, 80. Pravá 6, potom neřeš, levá 5, cíl. 22. No nic, no. Kvater, s tím jsme jeli nějaký ten pike speed, ne? Nějaký ten sprint. No i v tom... I v tom šnekovi prostě budu dneska úplně na chvostu. Okay. Hold, budu se muset víc snažit, no. Potrénovat taky trochu víc, asi, nevím, kdy, ale... Konkurence jako se zvyšuje. Ty mají natrénováno a začínám ztrácet normálně. 3, 2, 1, jeď. Levá 6, 70. Levá 2, neřeš, zúží, pravá 6. Levá 4, utáhne, pravá 3, levá 5, 50, pravá 3, zúží, levá 4, pravá 2, 80, pravá 3, zúží, do, levá 5, 50, krátká, levá 4, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, levá 4, řízni, 50, pravá 5, řízni, bacha, pravá 2, 60. A tak zase ta konkurence tě potom pohání vpřed, jo, chceš se potom zlepšovat a všechno. Most, pravá 6, levá 5, řízni, jo, to tak, no, zrychluje se, šest, to bylo. Utáhne, levá 4, dlouhá. Jakože to, jak si to odjedem, pravá 5, první šampí. Krátká, pravá 4, a teď se to nabaluje 4, a zrychluje se, ale to je super. Přes horizont, most, 60, pravá 4, levá 4, 80. Potřebujeme nabrat nějaký nováčky, který by byli za náma. Pravá 5. Vy jste o někom věděli, hned ho přihlašte, jo? Levá 3, 120. Abych třeba o někom věděl, kdo plánuje koupit volant. Levá 6, který už měl mít tak 2 roky doma minimálně. Levá 2. Pravá 5. By to mohlo konečně vyjít, no a pak bychom tam mohli mít někoho, koho třeba porazíme. Přes horizont, levá 5, 30. Jako já, no. Přes horizont, vy ne. Pravá 5, utáhne, dofíte, přes alien, horizont, ale... zúží, levá 4, pravá 6, dlouhá, utáhne 4, levá 3, zúží, 50, levá 4. Ten promarnil šanci vyhrát půl litr. Skok. Za první místo v týmech. Krátká, pravá 4, skok. Tom historik kapu a teď už to bude hodně těžký něco. Krátká, levá 3. Co vyhrát? Levá 6, 70. A třeba Valda s Pepou, to bude hodně silný tým. Pravá 2. Krátká, pravá 5, 80. Pravá 2, 80. Levá 4. Ne, barone, tebe jsem vůbec nemyslel. Pravá 6. Vůbec jsem tě nemyslel. Přes horizont, 70, levá 6. Kope. Pravá 4, utáhne. Ale teda to, jako ten volant už máš nebo jak, jo? Utáhne 4, neřeš, 50. Jako se ti něco prodají, určitě. Tady za chvíli v tom relíčku někdo bude určitě upgradeovat a prodá ti něco staršího. Krátká, levá 4, pravá 4, menší peníz. Utáhne 2, levá 4. Do, pravá 6, do, přes horizont, levá 5. Nebo můžeš klidně jezdit, hele to, pravá 5, můžeš klidně 80, jezdit na gamepadu.
nebo na myši, hele, taky je tady člověk, co nás pojíždí tady na myši. Pravá 6, do přes horizont 80, krátká, je to líp jak já na volantu. Brod 60, levá 2, levá 4, do přes horizont 40. To se ta uskákaná dvojka. TTR Bazar je každou chvilku něco nového, no teď já mu to pořád píšu. Do pravá 3, levá 4, dlouhá, ale je to dlouhý proces, do víš? Pravá 5, 70, pravá 5, do přes horizont, zúží, levá 5, dlouhá, 60, levá 2, zúží, pravá 6. Je něco jako se mnou a s časem, kdy zapnu stream prostě, jo, jako, levá chvilku 4, to trvá. Pravá 5, dlouhá, levá 4, do, pravá 4, 70, pravá 2, cíl, dáme to ještě jednou. 17, o, dejme tomu, na dnešek dobrý. Už máš mít nasáto dávno. Měl si tam vzít ten komplet, co jsem ti tam posílal, nebo teďko tu bejsku, co tam někdo nabízel, to TS-ko. To bylo úplně za 4-7 prostě bejska, že jo. Pedály máš u mě. A nějaký věnec, ten už seženeš vždycky. Takový starý. Poperu s tou Power Stage, no. Jestli si to ještě pamatuju, no. Tam je hodně, hodně jako chytáků. Čo, on to dal na mokru? Ne. Uj, proč? Proč? No. On nechci jet na mokru. Je noční můra na mokru, tohleto. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá dva, bacha, levý vracák. Takže já jsem dal setup Tarmac. Ne, nekecej, to já jsem zase úplně mimo nějaký dneska. Já jsem chtěl dát gravel. Pravá čtyři. Levá tři, dlouhá. Jsem hůj. Levá 3, utáhne. Opatrně, vynáší. Pravá 2, dlouhá, lehce řízní. Pravá 4. Přes horizont. Levá 5. Pravá 4. Skok, teď si dej hodně bacha, drž se vpravo, odboč, vidlička pravá, pravá 3, neřeš, pravá 3. Retarder zprava, levý vracák, dokola, pravá 3, neřeš. Levá 3. Hrabe na tom mokru, to je hrozný. Pravý vracák, přes ručku, za, gumy. Ručku říkáš, jo, no tak jo. Pravá 6. Bacha. Levá 2, dlouhá, drž se vlevo, vynáší. Uvnitř pozor, kámen. Pravá 3, neřeš, uvnitř pozor, kámen. A pořádný kámen. Pravá 3, neřeš, dlouhá, vynáší. Přes horizont, drž se vpravo. Pravá 4, řízni. V
přes horizont, středem, bacha bacha, zpomal, skok, teď si dej hodně bacha, ostrá brzda, pravá jedna, odboč, za, balíky, klikaté. Přes horizont, hrboli, levá dva, přes horizont, bacha, pravá dva, drž se vpravo, vynáší. Levá tři, levá dva, neřeš, levá dva, středem, levá jedna, odboč, na šotolinu, pravá čtyři, levá dva, neřeš. Jo, to je rozpis od Valdy, no, tohle co to zatím. Teď si dej hodně bacha, drž se vlevo, přes horizont, levá tři, vynáší kámen, pravá pět, levá tři, řízni, přes horizont, drž se uprostřed, levá čtyři, neřeš, utáhne, bacha bacha, vynáší. Levá tři, neřeš, uvnitř pozor, kámen. Ne, to je konec. Opatrně. Pravá dva. Bacha, bacha, pravá jedna, odboč, za, balíky. Levá dva, dlouhá, vynáší, hodně. Hmm, to vynáší, no. Pravá čtyři, hrboli, klikaté. Levá tři, jo, pravá dva. Pravá tři. Teď si dej hodně bacha, brzda, pravá jedna, odboč, bacha, šumilové, klikaté. Já už ten rozpis mám přes docela dlouho, on jsme to jeli totiž v nějakém šampíku už levá docela tři, dávno. Klikaté, pravá tři, neřeš, přes horizont, pravá čtyři, levá čtyři, levá tři, bacha bacha, přes horizont, pravá tři, opatrně, most, zúží. Most, já to... No. No, to tak nějak jako... Trnuje celou rally, asi bych řekl. Nemám kolo asi, no. Levá čtyři. Přes horizont, pravá čtyři. Teď si dej hodně bacha. Brzda, pravá jedna. Levá tři, pravá tři, neřeš. Drž se vpravo. Teď si dej hodně bacha, levá čtyři, krátká, do, pravá dva, odboč, neřeš. Levá čtyři, přes horizont, pravá čtyři, skok, cíle do, to dovezu, levá tři, ale bídným stavu, bacha, bídným hrboli, stavu. Pravá tři, levá tři, utáhne. Přes horizont, pravá tři, kope. Pravá tři, neřeš, kope. Levá čtyři. Cíl. No tak nakonec ještě jsem poskočil, tam tady to někoho hodně potrápilo, teda ještě ta druhá část. Ano, dá se to nastavit, aby to hlásilo dřív. Za prvý se to dá nastavit v té hře samotný, že se jakoby můžeš posunout ty noty, které máš jakoby dopředu, dozadu v té samotné hře, anebo si můžeš upravit i samotný ten rozpis.
kde si dáš ty svoje hlášky prostě na, na místo, na který jakoby je potřebuješ. Jo, můžeš si i jakoby projet potom třeba v Practisu, nebo je na to i takový programek.